Zlatohlávek. Stalo se, nestalo, stalo se za času, kdy blechy chodívaly ke kováři. Ten jim na každou nohu přikoval 99 podkov. Každá ta podkova vážila 99 liber a každá podkovaná blecha pak skákala 99 milí vysoko. A jednou jedna blecha vyskočila až do oblak a když spadla na zem, víte, co sebou přinesla? No přece pohádku. Kdo mi to nevěří, je lhář a kdo ano, je lhář ještě větší. Žil jednou v daleké široširé pustině starý poustevník, žil sám a sám, za sousedstvo měl pouze lesní zvěř. I šelmy však krotly v jeho blízkosti a nikdy mu neublížili, protože vycítili jeho dobrotu. Jednoho dne zašel poustevník k říčce, která tekla tou širou pustinou, a tu vidí, že po vodě pluje truhlička napuštěná smolou a slyší, že se z ní ozývá dětský pláč. Starý muž chvilku váhal, pak vkročil do vody a suchou větví přitáhl truhličku k břehu. Otevřel ji a v truhličce leželo děťátko, chlapeček ani ne dvouměsíční, a utěšil se, jakmile se ocitl v lidské náruči. Kolem krku měl omotanou šňůrku a k té byl přivázaný lísteček. Poustevník si přečetl, co na něm bylo napsáno, a dozvěděl se, že chlapeček je nevítané dítě z císařského rodu. I rozhodl se děťátko vzít k sobě a těšit se s ním ve své samotě. Sotva však došel k poustevně, už hořce zaplakal, protože neměl potuchy, čím takové maličké robátko nakrmí, a jak jeho slzy dopadly na zem, přihodilo se nevídané a neslýchané. U dveří chatrče začal vyrůstat keřviné révy a rostl tak rychle, že se v mžiku pnul až po střechu. V dalším okamžiku se ratolesti obalily květy a ty se rázem měnily v hrozny, jedny zralé, jiné dosud zelené a některé docela droboučké. Utrhl tedy poustevník těžký zlatý hrozen, vymačkal z jeho šťávu, podal jí chlapečkovi a ten jí spokojeně vypil. Od té chvíle spolu žili jako otec a syn. Když chlapec povyrostl, sbíral s poustevníkem lesní plody a později s ním chodil na lo. Do písku na břehu říčky mu stařec proutkem kreslil písmenka a tak se ho naučil i číst a psát. Nastal však čas, kdy dobrý poustevník poznal, že jeho dny jsou sečteny. Povolal k sobě chlapce a řekl: usnu a víc se neprobudím. Až moje tělo vychladne a stuhne, přijde sem lev. Nelekni se, neublíží ti. Vyhrabe mi hrob, ty mě do něho ulož a zaházej hlínou. Nemám, co bych ti odkázal, ale až mě pochováš, vylez na půdu, najdeš tam koňskou ohlávku. Zatřeceš s ní a na tohle tvé zavolání přiběhne okřídlený kůň. Poslouchej ve všem jeho rady. Nebudeš litovat. Stalo se, jak poustevník předpověděl. Třetího dne přiběhl lev, žalostně zařval, když viděl, že stařec nežije, a vyhrabal mu hrob. Chlapec otce pochoval a 3 dny a 3 noci na jeho rovu plakal. Teprve hlad mu připomněl, že ještě žije. Zamířil krévy, aby se posilnil hroznem, i poustevníkův keř však zatím zaschl a zahynul. Tu si chlapec vzpomněl na starcův odkaz. Vylezl na půdu, našel ohlávku, snesl ji dolů a jakmile ji zatřásl, stál před ním okřídlený kůň. Co poroučíš, můj pane? Zůstal jsem na světě sám a je mi těžko, koníčku, řekl chlapec. Odvez mě odtud. Tady bych pořád plakal. Postavíme si chatrč na jiném místě a budeme tam spolu žít. Ne, ne, odpověděl okřídlený kůň. Uděláme spolu něco jiného. Zavezu tě někam, kde žije hodně lidí pohromadě. Co to říkáš, koníčku? Vykřikl udiveně chlapec.
Co pak opravdu někde žije hodně lidí, jako jsem já a jako byl můj nebohý otec? Tak a ne jinak, odpověděl okřídlený kůň. A jestli je to tak, proč nepřijdou sem za námi? Neměli by tu co dělat. Za to ty mezi nimi najdeš své místo. Nebude ti s lidmi vždycky jen dobře, ale jsi člověk a patříš mezi ně. Pojďme tedy, dychtivě souhlasil chlapec. Ještě ne, řekl okřídlený kůň. Nejdříve mi sáhni do levého ucha. Chlapec poslechl a když z koňova ucha vytáhl šaty, nemohl pochopit, co to je a co s tím má dělat. Kůň mu zas poradil. Hoch se oblékl a s větrem o závod vyjeli do nejbližšího města. To lidské mraveniště plné hemžení a hluku chlapce zpočátku děsilo. Jakmile však přivykl, chodil pak městem jako u vytržení, obdivoval se krásným domům, pěkného a důvtipného nářadí a začal chápat, že všechno má svůj smysl a svůj řád. Za několik dní požádal o službu v domě jednoho kupce a okřídlený kůň mu řekl: nauč se, co můžeš. Čím dřív se naučíš, tím dřív mě zavoláš a pojedeme dál. Chlapec byl jako jiskra. Nic mu neušlo, co jiným trvalo rok, uměl už za týden. Brzy se naučil všem pracím v domě a dovedl se postarat i o zahradu. Když se mu zdálo, že u kupce víc nepochytí, zavolal okřídleného koně a než se nadál, věrný koníček stál před ním. Co poroučíš, můj pane? Dál do světa koníčku, odpověděl chlapec. Hledat místo mezi lidmi. Je dosud daleko to místo, které ti náleží a musíš si je svědomitě vysloužit. Teď vyskoč, pojedeme nejprve na panství víl. A vyjel jak s větrem o závod. V domě tří víl poprosíš o službu, poradil chlapci kůň. A pros, dokud je neoblomíš a pracuj, aby nikdy nepoznali lepšího služebníka. Nebude to nadarmo. Víli skutečně nechtěli vzít do služby tak mladého chlapce. Báli se, že práci u nich nezastane. Chlapec ale prosil, až je uprosil, a víli museli zanedlouho přiznat, že nikdy jejich dům nebyl upravenější a její zahrada neměla pečlivějšího zahradníka. A dovolili svému služebníkovi vstupovat do všech komnat domu. Jen jediná se před ním zavírala a do té mu vejít zakázali. Okřídlený kůň svého pána potají navštěvoval a jednoho dne mu řekl: v komnatě, do které nesmíš, je lázeň a stojí v ní tři truhlice. Do lázně jednoho za mnoho let místo vody teče zlato. Kdo se v něm vykoupe první, tomu narostou zlaté vlasy. V jedné z tří truhlic je schován uzlík. Víly do něho ukryly troje zázračné šaty. Až nebudou doma, důkladně si komnatu prohlédni. Chlapec udělal, jak mu kůň poradil. Uplynul rok a víly dostali pozvání na slavnost k jiným vílám. Dlouho se rozmýšleli, zda by raději neměli odříct, protože tušili, že se blíží den, kdy do lázně poteče zlato. Slavnost je však lákala a tak se dohodli, že nechají hlídat sluhu. Nehni se z domu, přikázali mu. A jakmile zaslechneš sebe menší šramot, vylez na střechu a rozbij jednu tašku. To bude znamení, že se máme neprodleně vrátit. Chlapec bedlivě střežil zakázanou komnatu a když nastal kouzelný okamžik, zavolal svého koně. Teď jdi a vykoupej se ve zlaté lázni, řekl mu kůň. Až budeš hotov, vyhledej uzlík s trojími zázračnými šaty. Chlapec všechno vykonal, pak hbitě vyskočil na okřídleného koně a vyrazili rychleji než vítr. Jakmile se víry dovědí, co se stalo, vydají se za námi. Neboj se, nedoženou nás. A jen co překročíme hranice jejich panství, nebudou mít nad tebou už žádnou moc. Sotva se chlapec se svým ořem ocitl za bránou, dům i zahrada se začaly tak silně otřásat, že to bylo slyšet na mnoho mílí kolem a tři víly bez meškání spěchali domů. Na první pohled poznali, co se tu přihodilo.
zakázaná komnata otevřená, sluha pryč a s ním uzlík s kouzelnými šaty. I vyrazili s větrem o závod, ale když uprchlíky dostihli, ti už stáli za hranicí jejich panství. Oklamal si nás, nevděčníku, křičeli víly jedna přes druhou, protože hranici překročit nemohli. Vzal jsem si jen, co mi náleželo, prohlásil chlapec. V čarodějném domě čaroděj nám zda. Sami jste museli uznat, že takového služebníka jste ještě neměli a přece jste po celý rok zapomněli platit. Ukaž nám aspoň, jak vypadáš, žadonila nejmladší z víl. Sundej čepici. Chlapec ochotně vyhověl a když si rozpustil vlasy, sahali mu až po pás a byly ryzí jako zlato. Ach, jak si krásný, vydechli víly. Nechceš u nás zůstat ještě rok? Už nemám proč, odpověděl chlapec. A co naše kouzelné šaty? Ani ty nám nevrátíš? Zahořekovala nejstarší víla. Ať už si je ve zdraví užije, když je teď tak krásný, řekla prostřední víla. A chlapec vyskočil na koně, zamával třem vílám a byl ten tam. Jeli dlouho a jeli daleko, až stanuli před branami velkého města. Schovej své krásné vlasy, zlatohlávku, poradil chlapci okřílený kůň. A požádej o službu na dvoře bílého císaře. Udělám, jak mi radíš, koníčku, odpověděl chlapec. Slíbil jsem svému nebohému otci, že ve všem budu dbát tvé rady. Ale jsem pořád na světě tak sám a zdá se mi, že nikam nepatřím. Nestrácej trpělivost, řekl okřílený kůň. Brzy se dočkáš. Chlapec si opatřil měchuřinu, nasadil si ji na hlavu, aby mu nikde ani vlásek netrčel, a šel poprosit o službu císařského zahradníka. Ten pomocníka příliš nepotřeboval, ale dal se obměkčit, protože se mu mládenec s ošklivou lysinou na hlavě nakonec zželelo. A zakrátko zjistil, že neprohloupil. Plešatec se v práci vyznal a květinám v císařské zahradě se pod jeho rukou dařilo radost pohledět. Bílý císař měl 3 dcery. Pro samé starosti s panováním však zapomněl, že jsou už navdávání a že by se jim měl postarat o ženichy. A tak se princezny rozhodly připomenout otci jeho povinnost. Jednoho dne každá z nich vybrala jeden meloun a na zlaté míse je po obědě mlčky podali císaři. Bílý císař nad tím podivným počínáním princezem kroutil hlavou, zavolal své bojary a nejmoudřejší z nich mu navrhl, aby melouny rozřízl. Ukázalo se, že první meloun je maličko přezrálý, druhý pěkně zralý a třetí zrovna dozrával. Moudrý bojar pravil. Milostivý císaři, sám to vidíš, nadešel čas, aby své dcery provdal. Dá tedy císař ihned rozhlásit, že hledá pro princezní ženichy. A už na druhý den se začali do císařského zámku zblízka i zdáli sjíždět nápadníci, aby zkusili své štěstí. První byla na řadě nejstarší princezna. Vybrala si prince, který se jí ze všech nejvíc zalíbil, a strojila se veliká svatba. Když veselí skončilo, odebral se císař vyprovodit dceru na hranice své říše a kdo z císařského dvora mohl, připojil se k jeho průvodu. Zůstala doma jenom nejmladší princezna. A právě toho večera se mladému zahradníkovi s plešatou hlavou strašně zastesklo po někom blízkém. I zatřásl ohlávkou a zavolal si svého přítele, věrného koníčka. Aby se potěšil a trochu povyrazil, rozvázal i uzlík, který si vysloužil u tří víl, a oblékl si šaty, co ležely hned na vrchu. Podobaly se louce v plném květu. Z hlavy si sundal ošklivou měchuřinu, vyskočil do sedla a na okřídleném koni s větrem o závod se začal prohánět císařskou zahradou. V tu chvíli nejmladší princezna vyhlédla z okna a srdce se jí rozbušilo nad tím, co spatřila v měsíční noci. Starý zahradník se ráno zhrozil. Císařskou zahradu našel celou spustošenou koňskými kopyty.
Probudil pomocníka, který spal v zahradním domku, jako by se nic nedělo, a měl stochotí ho spráskat, že v noci tak špatně hlídal. V tom však pro něho vzkázali ze zámku, aby nejmladší princezně přinesl do vázy kytici. Zahradník s bídou našel pár květinek, které pohromě ušly, a pobledlý strachem s nimi chvátal do princezniny komnaty. Císařská dcerka vložila květiny do vázy a k zahradníkovu údivu tím nejlaskavějším hlasem řekla: tady je pro tebe hrst zlaťáků a slib mi, že budeš mlčet a že tomu chlapci neublížíš. Po návratu zastihl zahradník pomocníka už v plné práci a tak beze slova přidal taky ruku k dílu. Do 3 týdnů byla zahrada krásnější než kdykoliv dříve a na zámku si chystala další veselka. I tentokrát provázel bílý císař svou dceru k hranicím říše a nejmladší princezna zůstala doma. Té noci si zlatovlasý jinoch oblékl šaty podobné hvězdné obloze a když vyskočil na okřídleného koně, nejmladší princezna vyhlížela z okna své komnaty. Na zítří zůstal starý zahradník jako solný sloup. Císařská zahrada byla jedna spoušť. Nestačil se ještě zpamatovat a volali ho k princezně. Utrhl 2 ubohé kytičky v koutě zahrady a nedovedl si srovnat hlavě, proč dostal 2 hrsti zlaťáků, jen aby toho plešatého mládence zas za nic netrestal. Zahradník to tentokrát tak docela nesmlčel a než se pustili do práce, pomocníkovi zlostně řekla: máš štěstí, že nad tebou Bůh ví, proč princezna drží ruku, jinak bych tě už dávno vyhodil. Za 4 týdny byla zahrada opět v plné kráse a právě tou dobou pořádal bílý císař veliký hon. Unikl při něm ovlásek smrti a na místě, kde se to přihodilo, dal postavit lovecký zámeček. Aby oslavil své zachránění, uspořádal tam hostinu, ke které pozval celý dvůr. Nejmladší dcera se však vymluvila a zůstala toho dne doma. Plešatý zahradníkův pomocník vyňal večer z uzlíku své nejkrásnější šaty se zlatým sluncem na prsou, stříbrným měsícem na zádech a s jitřními hvězdami na obou ramenou. Když si sundal z hlavy měchuřinu a vyšvihl se na okřídleného koně, podíval se vzhůru do okna princezniny komnaty a císařská dcerka poznala, že její srdce stůně doopravdy. Druhý den ráno nezbyla na zahradě ani kytička, ale přesto zahradník dostal od princezny celé 3 hrsti zlaťáků. A teprve za 6 týdnů plné práce z té divočiny udělali něco, co se znovu podobalo císařské zahradě. Čas plynul a bílý císař začal mít o princeznu obavy. Byla stále churavá, sedávala u okna s rukama v klíně a zasmušile hleděla do prázdna. Císař rozhodl, že i nejmladší dcerku musí konečně provdat. Nápadníci se sjížděli, ale princezna nechtěla o žádném ani slyšet. I svolal bílý císař k poradě bojary. Přemýšleli, uvažovali a dohodli se na tom, aby císař dal na nádvoří postavit věž s bránou. Všichni uchazeči tou bránou budou muset projít a po kterém z nich princezna hodí z věže zlaté jablko, za toho nechť se provdá. Bílý císař návrh císařské rady přijal a poručil ho vyhlásit. Přijeli ženichové z různých krajů říše a z nejrůznějších stran světa. Mladí i letití, pěkní i šerední, chytří i hloupí, jenže princezna po nikom jablko nehodila. Bojarská rada opět zasedla a unesla se, že bránou musí projít všichni svobodní muži z celého císařství. I chodili, i procházeli, trvalo to dny a týdny, ale zlaté jablko neopouštělo princezninu dlaň. Císař si z toho už málem zoufal a tu mu jeho nejmoudřejší bojar poradil, aby bránou prošli také všichni muži z císařského dvora. A tak šli zbrojnoši a komoří, sluhové a kuchaři, ba i toho starého zahradníka tam dostrkali, ale nic naplat. Císař se rozkatil. Poslal stráže prohledat na zámku i ve dvoře každičkou skulinku. A byli mu předvedeni poslední 2.
jeden stařičký a napůl slepý císař, který chudák nevěděl, co se vůbec děje, a plešatý zahradníkův pomocník, který si pamatoval, že má být trpělivý. Ať projdou i oni, mávl bílý císař rozmrzelé rukou. Je to můj příkaz a nikdo se mu nesmí protivit. A vidíte, jablko z princezniny dlaně najednou samo vyskočilo. To není možné, vykřikl císař. Ať všichni projdou ještě jednou. I podstoupili všichni muži ze zámku i z dvora tu zkoušku na novo a zlaté jablko zas vyskočilo z princezniny ruky, zrovna když bránou procházel plešatý zahradník, a vyskočilo i po třetí, protože císaři to dvakrát nestačilo. Své slovo volky nevolky pak bílý císař musel dodržet. Svatba se odbyla v tichosti a stejně v tichosti se panovník dcery i zetě zřekla. Dovolil jim bydlet v domku na zahradě, ale na oči mu přijít nesměli a slyšet o nic nechtěl. Plešatý pomocník pracoval jako dřív. Jeho mladá žena sama hospodařila a nikdo ze dvora se neodvážil si jich všímat. Kdo by byl přece jen zahlédl do jejich domečku, nebyl by věřil svým očím. To, když Zlatohlávek za večeru tak nepodobný plešatému zahradníkovi vítal s princeznou věrného přítele okřídleného koně. A kdo by byl ty tři poslouchal, nebyl by věřil svým uším. Koníček jednoho večera Zlatohlávkovi prozradil, jak ve vysmolené truhlice připlul po vodě k dobrému poustevníkovi, který se ho ujal jako vlastní otec. Jsi z císařského rodu, řekl. A za císařský stolec jednou zasedneš. Zatím se stala zlá věc. Po světě se rozkřiklo, komu nejmladší princezna dala přednost a zhrzení nápadníci v čele s černým císařem, který chtěl splatit urážku svého syna, stahovali vojska k hranicím bílého císařství. Schylovalo se k hrozné seči a oba urození zeťové zvedli své oddíly bílému císaři na pomoc. Tu je požádal i třetí zeď, zahradnický pomocník, aby se k ním směl připojit. Princové však jeho nabídku s opovržením odmítli. Poslal tedy svou ženu, aby mu vyprosila svolení u císařského otce. Císař se na princeznu obořil. Sama si všechno zavinila, nezdárnice, a o svém podařeném manželovi mi ani nemluv. Princezna prosila a prosila, ale nevyprosila víc než to, že její muž smí vojákům nosit vodu. Když to bylo tak, navlékl zahradnický pomocník své obnošené šaty, z císařské stáje si vybral nejstarší kulhavou kobylku a vyjel s ní daleko před vojsky. Dostihli ho cestou a viděli, že s koněm uvízl v močálu. Tahal herku ven za hlavu i za ocas, ale z bahna ji vytáhnout nemohl. Všichni se tomu nemotornému plešatci smáli, až se za břicha popadali. Zasmál se i císař s oběma zeti a jeli dál. Jakmile byli z dohledu, zavolal Zlatohlávek okřídleného koně, sundal z hlavy měchuřinu, oblékl si zázračné šaty podobné rozkvetlé louce a rychleji než vítr vyrazil k bitevnímu poli. Z blízkého pahorku se rozhlédl kolem dokola, a pak jako vichřice vtrhlo rovnou tam, kde vojsko černého císaře mělo největší sílu. Nemusel ani zvednout palaš. Jeho nenadálý vpád, zářící vlasy, skvoucí oděv a okřílený kůň způsobili takové ohromení, že se vojáci rozprchli jako poplašení vrabci. Tak bílý císař vyhrál svou bitvu, ještě než se dal do boje. Ale když chtěl neznámému hrdinovi poděkovat, nikdo mu neuměl povědět, kde se tu vzal a kam se odtud poděl. Vojska bílého císaře se s veselou vracela domů a to si pomyslete, cestou u močálu zastihli toho plešatce, jak dosud vytahuje svou chromou herku z bahna. Císař byl v dobré náladě a pokynul své družině. Jděte a pomozte tomu hlupákovi z bláta. Doma se císař sotva otočil a už přišla zpráva, že nepřítel se proti němu znovu chystá a tentokrát s přesilou o hodně větší. Chtě nechtě vytáhl tedy do boje, jeho nepovedený zeď
se opět div neutopil v bahně a neznámý hrdina, tentokrát v překrásném šatu, jakoby střiženém z hvězdné oblohy, obrátil i podruhé vojsko Černého císaře na úprk. Protivníci se však nevzdali a za krátký čas musel Bílý císař do boje potřetí. Podle všech zpráv měly nepřátelské šiky ohromnou převahu, takže každý voják byl dobrý, i ten vysmívaný plešatec na své herce. Jenomže smůlovatý zahradník ani potřetí na bitevní pole nedojel. Trubači zatroubili, bubeníci zabubnovali a vojska se tvrdě srazila ze tří stran. A tu se do řad Černého císaře snesl na okřídleném koni zlatovlasý princ v zázračném oděvu, na němž zpředu zářilo slunce a z opačné strany měsíc a mezi nimi plály dvě jitřní hvězdy. Hrdina zamával palašem a vypadalo to, že hlavy nepřátel se začnou skládat na zem jako klasy pod sekáčovou kosou. Stalo se však, co už se stalo po dvakrát. To velkolepé zjevení stačilo Bílému císařovi vyhrát hned na začátku celou těžkou bitvu. Císař se tentokrát dostal k neznámému hrdinovi až na dosah a všiml si, že krvácí na ruce. I vzal svůj šátek a podal mu ho, aby si ráno ovázal. Princ poděkoval a než stačil za neskonale větší úsluhu poděkovat sám císař, zmizel na okřídleném koni v oblacích. Brzy po návratu z boje Bílý císař onemocněl. Počal se mu nebezpečně kalit zrak. Nepomohli lékaři a ranhojiči, nerozluštili radu na nebi císařští hvězdáři. Jedné noci však císař měl sen. Přišel za ním jakýsi stařec a pověděl mu, že zrak se mu vrátí, jestliže si omije oči v mléce od červené kamzice. Oba urození zeťové Bílého císaře se ihned chystali do hor hledat červené kamzíky, ale plešatého zahradníka sebou vzít odmítli, ačkoliv je o to snažně prosil. Když to bylo tak, zavolal Zlatohlávek věrného koně a rozletěl se s ním přes nejvyšší vrcholky smrků přímo k nejvyšším vrcholkům hor. Podařilo se mu tam najít červenou kamzici, podojil ji a stejnou cestou se vydal zpátky. Doma si navlékl ovčácký kožich, nasadil beranici, vzal putínku, ale nalil do ní ovčí mléko a počkal si na švagry na jednom rozcestí. Jaké pak mléko to neseš? Zeptali se ovčáka princové, kteří se vraceli z hor s prázdnou. Není snad kamzičí? Je, odpověděl ovčák. Nesu léčivé mléko od červené kamzice. Princové mu nabídli vysokou odměnu, jen a tím putinku přenechá. Není na prodej, povídá ovčák. Obstaral jsem kamzičí mléko pro Bílého císaře. Měl prý takový sen, že mu vyhojí oči. Princové však jednali dál a slibovali za putinku kamzičího mléka modré z nebe. I řekl jim ovčák. Když to mléko tolik chcete, dám vám ho zadarmo, ale pod jednou podmínkou. Necháte si ode mě vypálit na záda můj cejch. Oba švagři se nad tou hloupou podmínkou rozmýšleli, ale pak si řekli, hlavně, že budou mít kamzičí mléko, přestože se v horách ke kamzíkům vůbec nevyšplhali. Vždyť se jim nic nemůže stát, jsou princové a císařští zeťové. Tohodle chlapíka už nejspíš v životě neuvidí. A kdyby náhodou někde mluvil, prohlásí ho za blázna, kdo by věřil nějakému ovčákovi. I dostali cejch, vzali si mléko a donesli je císaři. Ten se jim omyl oči, omyl si je po druhé, omyl si je po třetí, ale nic to nepomohlo. Na večer přišla k císaři také nejmladší dcera a podala mu pohár mléka. Prosím tě, tatínku, vyzkoušej tohle mléko. Přinesl ho pro tebe z nejvyšších vrcholků hor můj muž. Císař na ně zahřímal. Co pak zase provedl tvůj podařený muž, že se to snaží napravit? Když mi nepomohli moji dva zeťové, kteří při mě tak věrně stáli v boji, jak by mi mohl pomoci ten tvůj budiš k ničemu? A že se opovažuješ překročit můj práh? To jsi zapomněla, co jsem ti přikázal?
Potrestej mě tím nejkrutějším trestem, otče, ale zkus si tím mlékem umýt oči. Dcera prosila tak úpěnlivě, že císař přece jen svolil. Omyl si oči poprvé a tma před jeho očima se začala prosvětlovat. Omyl si je podruhé a viděl svět jako v mlze a omyl si je potřetí a viděl všechno jako dřív. Jakmile se uzdravil, dal vystrojit hostinu pro celý dvůr a na radu bojarů pozval i nejmladšího zetě. Vyhradil mu však místo až docela na konci stolu. Zábava byla v plném proudu, když plešatý zahradník povstal a otázal se císaře. Pověz mi, výsosti, smí otroci sedět za jedním stolem se svým pánem? To se jistě nikdy nestalo, odpověděl císař. Stalo se to právě dnes u tvého stolu, prohlásil nejmladší zeď. Chceš-li být ke mně spravedlivý, přikaž, aby ti dva hosté, jeden po tvé pravici a druhý po tvé levici, vstali a odešli. Jsou to mý otroci. Nevěříš-li? Poruč, ať odhadlí záda a ukáží ti můj cejch. Oba zeťové viděli, že je marné zapírat a všechno přiznali. Císař se rozněval a nařídil, aby než zas skončí hodokvas, jako otroci stáli u dveří hodovní síně. Tu k němu přistoupil nejmladší zeď a podal mu zakrvácený šátek. Jak se ti tenhle šátek dostal do rukou? Vykřikl bílý císař. Vždyť jsem ho v boji půjčil tomu neznámému hrdinovi. Dal si ho tenkrát mně, výsosti. Co se to tady dnes děje, obořil se na plešatce císař. Mám ti snad uvěřit, že jsi ten hrdina ty? To jsem, můj císaři. Nelži mi do očí. Chceš-li se přesvědčit, císaři? Měj chvíli strpení, řekl nejmladší zeď a z horovní síně zmizel. Za několik okamžiků to nádvořím zadunělo a do hodovní síně jako vítr vběhl okřídlený kůň se zlatovlasým hrdinou v sedle. Princovi vlasy zazářily jako slunce a samo slunce s měsícem a dvěma jitřními hvězdami plálo i na jeho skvoucím šatu. I povstali všichni hodovníci a poklonili se a povstal také bílý císař a také sklonil hlavu. Potom sestoupil ze svého trůnu, usadil na něj zlatohlávka a pochválil nejmladší dceru, že si moudře zvolila manžela. Mladý císař propustil okamžitě z otroctví oba své švagry a začal vládnout tak spravedlivě, že ho lidé po celé říši brzy nazývali zlatý. A to nejen pro zlaté vlasy, ale především pro zlaté časy, které za jeho panování zlatému císařství nastaly. A to je pohádky konec. A jestli mi řeknete, že se mi povedla, nadskočím do sedla a na svém pěším koni pojedu s ní o dům dál.